Poslední test DXVA akcelerace, čili přehrávání H264 videí, si ukážeme na tomhletom notebooku. No, neřekneme zhruba přesně, co to je za notebook, ale důležitý je, co to obsahuje za procesor. Je to Core i7-3610QM neboli Ivy Bridge, TDP 45W, to znamená relativně výkonná záležitost, 4 jádro s integrovanou grafikou Intel HD Graphics 4000. A tady máme puštěný nějaký monitory, v tuhle chvíli tady měříme frekvenci grafiky a samozřejmě spotřebu procesoru jako celku. V tuhle chvíli, kdy se víceméně nic neděje, tak nám to spotřebovává nějaký 3 W. Tady máme samozřejmě ještě zátěž procesoru, tady se asi zřejmě projevuje to měření z těch dvou věcí, takže se podíváme na nějaký to přehrávání. Ještě bych rád upozornil jednu věc. My ten procesor máme na tvrdo zpomalený na 1,2 GHz, což je vlastně daný tím, že máme nastavený úsporný režim a patřičně skonfigurovaný tak, aby to na vyšší výkon prostě nejelo. Takže v tuhle chvíli jedeme na úsporný režim, je to v podstatě asi nejúspornější možnost, jaká se v tomhle notebooku dá vygenerovat. Takže zkusíme to Samsung demo, což je vlastně jenom obyčejná demonstrace toho, že Full HD prostě běžně funguje, tam jako není vůbec co řešit. Takže jenom pro pořádek. To video na YouTube, který právě sledujete, je samozřejmě zaznamenaný v 25 snímcích za sekundu, což má tu výhodu, že video, který má ve skutečnosti 30 snímků za sekundu, tak pochopitelně ta křivka bude takováhle, jo? To znamená, nesedí to přesně snímek na snímek, pochopitelně. Tohleto video nám samozřejmě funguje, tady není co řešit, můžeme se podívat, co to samozřejmě dělá s grafikou. Grafika tady v tuhle chvíli občas vyletí na nějakých 650 MHz. Jestli se takhle podíváme, tady vlastně jakoby se ukazuje ten takt skutečný, to znamená, občas nám to vyskočí na 650 MHz. Co se týče té spotřeby, byli jsme někde na 6, na 7 W, takže to je naprosto v pohodě. Teď se podíváme samozřejmě na něco úplně jiného, podíváme se na 4K video. Tohleto 4K video je stažený z YouTube ještě v momentě, kdy na YouTube byly 4K videa. Maňasové v YouTube se rozhodli všechny 4K videa překonvertovat na 2K, takže jakoby tohleto je ještě zachráněný z doby, kdy to tam bylo. To 4K video má rozlišení 4096x2560. Tady se na to můžeme podívat přímo v tomhle tom. 2304, takže nic. Každopádně 24 snímků za sekundu. S tím, že pochopitelně my tím, že to máme v 25 snímcích za sekundu, tak to nebude úplně ideální, jednou za sekundu tady prostě dojde k takovémuhle zubu, ale to je úplně v pořádku, to je jako plynulost, jak vidíte, naprosto celkem bez problémů, není s tím žádný problém, samozřejmě vy to vidíte ve Full HD, my to taky nahráváme jenom ve Full HD, ale nejde o to, jestli řešíme Full HD, jde o to, jestli grafika stíhá ten videostream dekodovat, což, jak je vidět tady, stíhá naprosto bez problémů. Podíváme se na zátěž procesoru, to bychom měli mít někde tady. Zátěž procesoru je naprosto v pohodě, nějakých 5-6-7%, to je úplně v klidu. Když se podíváme přímo na ten Media Player Classic Home Cinema 3-4, prostě naprosto v pohodě, tam není co řešit. Co se týče těch zátěží, grafika občas vyletí na 650 MHz, což je samozřejmě daný tím, ona vejš nevyletí v tuhle chvíli, protože máme nastavený ten úsporný režim a ten úsporný režim jí víc než na 650 MHz nedovolí vyletět. Každopádně je to tak zhruba půl na půl, no ono to asi nebude úplně přesný, ale to je jedno. Spotřeba jako taková se nám pohybuje někde na 8,2, 8,6 až 9 W, což je oproti klidovému stavu, který je 3 W, řekněme, trojnásobek, ale vzhledem k tomu, že procesor má TDP 45W, tak je to pořád jakoby v klidu. Jak vidíte, plynulost stále v pohodě. Pochopitelně je potřeba to přehrávat přes ten Microsoft DTV DVD video decoder, protože, a to si teďka schválně ukážeme, zapneme ty interní filtry, které by tu akceleraci za normálních okolností měly zvládat, ale oni ji nezvládnou. Tam je samozřejmě problém ten, že ty filtry zřejmě na to nejsou dělaný, takže jak vidíte, DXVA nám vůbec neběží. A když se na to podíváme takhle,
tak i tady prostě not using DXVA, jakoby Intel AD Graphics MPC video decoder. A co se týče té plynulosti, jak vidíte, je to úplně stejný. To znamená, ten procesor, a teď se na to můžeme podívat, ten procesor jede v tuhle chvíli na nějakých 20-30%. Co se týče toho Media Player klasiku, vytěžuje nám to na nějakých 40-50%. Ono to samozřejmě tadyhle zkresluje, protože pochopitelně je to zase daný tím úsporným režimem, který nedovolí ten procesor jako celek využít víc než na 50%. Takže řekněme, že v tuhle chvíli, že těch 50% využívá ten Media Player Classic Home Cinema a stíhá to video takovým nějakým způsobem dekodovat, takže prostě je to plynulý. To znamená, 4K procesorovou cestou není samozřejmě problém. Když se podíváte, tak ta zátěž je samozřejmě o něco větší. Jo. Spotřebovává nám to nějakých až 13 místy 14 W, což je oproti těm předtím až 9 W zase nějaký nárůst, ale pochopitelně stará se o to v tuhle chvíli procesor. Ta grafika si zase občas vyletí na těch 650 MHz. To bude zřejmě daný tím, že ona prostě musí zobrazovat. Jakoby, jo. Tak, podíváme se ovšem na jiný video. Podíváme se na video, který má hustodémonský krutopřísný datový tok. Asi tak necelých 300 megabitů za sekundu. Je to daný především tím, že to video má 50 snímků za sekundu. Tady pochopitelně narazíme, protože v tuhle chvíli DXVA akcelerace neběží. Jak vidíte, ta křivka plynulosti tady lítá jak hadr na holi. To se prostě nedá stíhat ani náhodou. Jo? Můžeme se podívat přímo tady takhle. 3840x20x60, 50 snímků za sekundu. A tady pochopitelně ten datový tok, 275 megabitů zhruba to video má. Tady to dokonce ukazuje 281, přestože to video vlastně nemá vůbec žádný zvuk, takže to je prostě jenom video. Ten kas, který tady občas to tady problikne, ten je součástí toho videa, toho se nelekejte. Každopádně zkusíme to video v tuhle chvíli zpomalit na polovinu, což znamená, že by to nemělo dekodovat 50 snímků, ale jenom 25. Ono je to samozřejmě zobrazuje maximálně 25, ale jde o to, co stíhá dekodovat. Takže teď by to mělo být na poloviční rychlosti a pořád to nestíhá. Díváme se na správce úloh, to znamená procesor, ten nám tady v tuhle chvíli vyletěl už na těch 50%. Jinými slovy, Media Player Classic Home Cinema nám ten procesor vytěžuje tak nějak naplno a ten procesor tohleto video nestíhá dekodovat. Podíváme se na jednu zajímavost. Nastavíme vysoký výkon, což znamená, že nám vyletí zátěž na 100%, nebo respektive na až 100% a hlavně takt vyletí na 3,6 GHz. Pochopitelně, když se podíváte tadyhle na ty hodnoty, tak to začne být zajímavý. Jo. Grafika nám začne lítat až na nějakých 1100 MHz, ale to TDP jde okamžitě pořádně nahoru. Jakoby, jo. Ta spotřeba TDP zůstává, že jo. Spotřeba nám jde nahoru. Každopádně těch 25 snímků za sekundu, a teď to můžete dobře vidět, je plynulých a stíhá se to dekodovat na plný knedlík procesoru celkem bez problémů. My to ovšem potřebujeme provozovat na 50 snímků za sekundu a tam už samozřejmě ten procesor nestíhá. Jo, zase vidíte, že ta křivka lítá prostě, ta plynulost se tady nedá dosáhnout. Vytížení procesoru vyletělo na 100% a tadyhle vlastně došlo k tomu, že se nám spotřeba procesoru vyšplhává až na nějakých 44 W. Což je vlastně prakticky limit TDP procesoru. Nebudeme to dlouho trápit, uděláme ještě jednu věc. My vypneme opět ty interní filtry a zkusíme to dekodovat tím Microsoftím DTV DVD video dekodérem. Takže video pustíme znova. Teď znova připomínám, jedeme, procesor jede na plný knedlík, nebo je schopný běžet až na plný knedlík. Takže by neměl být problém s dodávkou dat a samozřejmě tady se nám to dekoduje úplně nádherně. Těch 50 snímků za sekundu jede jako z praku. Samozřejmě vy vidíte 25, protože pochopitelně natáčíme ve 25 snímcích za sekundu, takže jsme monitor nastavili na 25 fps, nebo teda 25 Hz. Ale jak vidíte, 3840x2160 H264 bitstream decoder, normálně to na HD Graphics 4000 běhá.
50 snímků za sekundu grafika nemá problém ve 4K dekodovat. Samozřejmě vidíte, že je naplný knedlík neustále na 1200 MHz. Zkusíme tomu trošičku dělat čáru přes rozpočet tím, že tam nastavíme ten úsporný režim. Ten úsporný režim v tuhle chvíli srazil takt té grafiky na 650 MHz. Nicméně, jak sami vidíte, s tou plynulostí to víceméně nehnulo. Takhle, když to nechám běžet v celoobrazovkovém režimu, pořád je to naprosto bez problémů. Ta akcelerace tady běží jako z praku, to s tím není vůbec žádný problém. To video nám jede samozřejmě pořád dokola. Tadyhle ta špička, kterou vidíte, to je vlastně začátek. Tam to vždycky trošičku zaškobrtne. No a teďkon tohleto probliknutí, jak jste viděli, tak to je součástí toho videa, to tam skutečně je takhle blbě nahraný. To video má jenom asi 10 sekund a má velikost 334 mega, jo, takže... No a co se týče té zátěže, tak vyletělo nám to někam na 12 W max. Samozřejmě vždycky ten začátek, ten je trošku náročnější, tam je to přes 12, ale jinak v průměru kolem 11 W, což je v pohodě, grafika pochopitelně musí jet na plný knedlík, což je při úsporném režimu 650 MHz. Takže 4K videa i v 50 snímcích za sekundu na iVibridge, žádný problém, všechno maká jako víno, takže v podstatě dá se říct iVibridge asi jediná a možná první grafika, která vůbec dokáže 4K videa dekodovat. Takže to by bylo všechno a mějte se hezky, a to vypnu.